Tak dobrý den. Takže neplatí se, u nás se neplatí. Takže tak. Běžíte? No, aby nic jiného mi nezbyde. Výborně. Takže zapiš, to jsou které kategorie. Jak to máte? Předškoláci tady jsou nějací? Ne. Školáci nejmladší je Zdenka, to první, první druhá třída. Ty se čtyřá třída. Je tady někdo z první, druhý? Ne, ne. Třetí, čtvrtá. Třetí, čtvrtá. Je jedna čtvrtá, tak se nahlášení. Tak, tady máš, to je první. Tak. Počkej, vlastně to nemůže se zase vodit. Nevykládej, budete. Proč ne? Tak. U vás, třeba u mamky, než ztratí, třeba něco vyhrajete. První třída. 17, že? 17. Takže by to bylo jméno. 17. Oliva. Tam čísla říkal pan. No, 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 tam číslo. Takže? Jméno? Oliva, Zbyněk. Zbyněk a Oliva. S tatínkem. Vypadá to tam. Ne, to tam nepůjde, tak vám vždycky dej, kde to dám to, že to ne. Dobrý. Nemusíš psát, máš první třída. Dobrý, takže o kulatí chytněte tady, jo? Další běžci. Dobrý den, nebude já, nebude. Ale nebude. Tak, kdo běhá u pěrníkový srdce, tak jdeme napřed. Ti mají před nos. Kdo běží to se? Tak. Třída, jméno. Len se hlásí. Dobrý den, vy budete běhat. Pozorovatelná pro dítě. Jeden, honky. Zapomeňte si také v celé zahradě šílou, jeden z nich soutěží. Abyste na některou nezapomněli, tak vám je všechny připomenu. Sněhlákový brašny a pak zámek se strašidly. A tam si také poradíte se strašidly jenom pomocí níčku. Jsou pro vás tady také připravený závod autíček, soutěž ve skákání artiklu. Jo, perfektně je tam. Tato soutěž to bude mimořádně vyhodnocovat. Jo, ten sečka se netrefila. Podívej, ještě tak, že jsou velký okole. Máš ty, dávaj kvůli, máš to hlavu. Kde chneš? Podívej, máš panky na fouklonu zavázat? Jo, jaký mě hád, hele. Podívej. Jo, ty máš vytaskovat. Myslím, že bych jela na konci. Dámy, půjdej! Thank you.
Od ty čáry. Ještě, no? Já mi hodím nějak, aby jsem to chytla. A ještě pro tanci. Mami. Říkáma, to bude napínat. Výborně, výborně, Váchový hrdino. Druhý zásah. Další. Sladká hodina. Nebo napuchovat hodina. A další závodník na startu. S podhodláním. Ale prosím to musí být bejš. A zase níž. Libore, Libore, vypustá. Tak a co necháte? Pojď, pojď si bombonek, pojď. Zajde nám dám. Pojď, pojď si bombonek. Marina, a trep tam toho černého pejska. Poděkovala. Stůj hezky na místě, ještě. A stůj na místě a trep ho. Užilo moc, na. Ještě, a stůj a pejska. Pojď, pojď si bombonek. A co nás Na, teď už Klárka. Lovení ryb, skákání na koník a trenkání kuliček do důlku. Je tady samozřejmě jako každým rokem také soutěž mladých hasičů. A to, že jsou ty soutěže pro děti, vůbec neznamená, že se jich nemohou zúčastnit dětmi opadnuté srdce. A v jakých kategoriích se dneska soutěží? Je to tak jako každý rok. Podle věku dětí, to znamená děti do 5 let, děti ve věku 5 a 6 let, to jsou předškoláci, děti první a druhý roční základní. Pojďte si na ten pytel stoupnout, každý na jeden. Ne, jenom rukama. Aha. No a skákaš. No, tak, na koni. No, jako kůň. Taky sami. Kuželce. Takhle si dáš. Tak, víš taky kuželka. No, tady tak. Tady kuželce a smáš. Jo, 3, 2, 1, teď. Thank you.
čau. Ještě stále probíhají soutěže, které jsou rozmístěny po celé zahradě domů dětí. A připomínám, ty soutěže zdaleka nejsou jeden pro děti, ale mohou se jich zúčastnit i dospělí, takže tatínci, maminky, kteří rádi hází třeba míčem do bračí klamy, hladí ryby, hází to běhu rodičů s dětmi operníkové srdce, přihlášky u brány do zahrady domu dětí. Nezapomeňte si koupit občerstvení ve stánku, který... Kupíš něco. Tak ráno snílem. Potom poledne mu proběde na večer pro ně. Thank you.
číslo 52. Připravit se ke startu. Připravit se ke startu. Pozor, teď! Připravit se ke startu. 5, 4, 3, 2, 1, start! Tak, a pohruj. Do toho. Oj, tam běpá, vypadá nebezpečně, ale skončil dobře. Usmíváme se a probíháme cílem. Jak je to bílé? Ne, ještě dál. Monice. Povysekaný. Bude tam Monika. Vytrojí se. 5, 4, 3, 2, 1, start! Do toho. 641 se připraví ke startu. Start je vidí, 641 se připraví ke startu. Tak, cíl. Do toho, otočit. A zase rychle zpátky. Do toho. Dosti zmatená. Honem, budete první. Točíme, zpátky. A teď už jenom cesta zpět. Dobrý, a ještě jeden. No, ještě jeden. Eliška na cíli. Honem. Poslední v kategorii, máte se vrátit. Tak a teď sprint zpátky. Děkujem. A už jenom cesta do cíle. Honem. Potom doprava, dolů, ta cesta Monika, Povysekaným. Tam je 200. Takže můžeme se připravit. 5, 4, 3, 2, 1, start! Startuje číslo 17, vyběhne na trať 400 metrů. Až doběhne ten poslední. Tak, 17 karocí a roztrhující závěr! Jedna, start! Zapáskou se padá. Připravit. 5, 4, 3, 2,
4. Připravíte 5, 4, 3, 2, 1, start! Ano, pravidelný trénink v doručování pašty se vyplatil! Oběhnout. Kam jdeš? Na spánek. Dělej! To jsou rodiče, ani to neoběhnou. Honem, utíkej. Honem, budem prý. Makám. Otočit se okolo mety a na spátek. Jdeš dolů, valíme. Kolem mety a zpátky. Tak, jdeš. No, nahoru. Honem, do kopečka, to nejrychlej. Kopeček je nejhorší. Bude dřív. Okolo mety a na spátek. Honem, Ferry, pojď. Do toho, už jenom cesta zpátky. Na zpátek, do kopečka, to nejrychlej, potom to bude dobrý. Ne, otočit se okolo mety a na zpátek. Tady je meta. Do toho, už jenom cesta zpátky, to zvládnete. Ty to mety se otočíme na zpátek. Jsme poslední. Poslední, díky. Do toho. Do toho. Romano, utíkej. Zatím jste nejrychlejší. Ze dvou. A teď už jenom do cíle. Utíkej. Do toho. Už jenom kousek. Honem, už jenom cesta zpátky, to už je v pohodě. Už je to míň jak půlka. Ježiš. Hrát kolena vysoko, velké kroky dělá. A teď sprint, to už je závěr. 2, 1, go! Ano, závěr, výborně!
poslední metr jedna, start! Co vám tady líbilo dneska? Dobře, co se vám nejvíc líbilo? Všechno. Všechno, tak to je dobře. Dnešní den už se končí, teda blíží se ke konci, ale ještě nám zbývá to nejdůležitější. A to je vyhodnocení výsledků našich soutěží a losování tomboly. Ale než tohle začne všechno, losování a tak dále, tak bych vám chtěla předvíst nebo uvíst naše kroužky, které tady působí. A první kroužek to bude vystoupení country taneční skupiny ze Starého Petřina pod vedením paní učitelky Kovářové. Takže tímto je zvu na parket.
Já děkuji tanečnímu kroužku, moc se vám to povedlo, ani já bych to tak nestavla. A další se připraví kroužek pěvecký pod domem dětí Šumná pod vedením paní učitelky Novákové. Tam zhovívá, on by šel rád do nebe, ale on tam nebude, protože tam...
Volej na mě,
Já děkuji pěveckému kroužku a protože zpěvu není nikdy dost, tak nás teď čeká zase zpěv, ale trošku z jiného soudku. Je to country skupina z Bítova pod vedením pana Hose. Thank you.
Thank you.
Já děkuju skupině a myslím si, že tahle skupina si zaslouží ještě jeden pořádný potlesk, ale pořádný. To je ono. To je ono, děkuju. Tak začali jsme taneční skupinou a taneční skupina dnešní vystoupení skončí. Ukončí. Já děkuji všem kroužkům za dnešní krásné vystoupení a už jdeme předávání cen. Tak, první nás čeká kuličky Jáda. Určitě jste se zúčastnili všechny děti kuličky Jádě. Všichni? Já vám řeknu, kdo byl nejlepší. Takže nejlepší byl tesař Petr, který mu stačil jenom 9 svrnků, aby tam naházal všechny kuličky. Takže Petře. Petře,
Peťo, já ti samozřejmě gratuluji, jsi nejlepší. Tady, na sluníčku. Dobře. Peťo, ještě počkej, ještě do Zlenska potka bude. Ale samotný ho nechci. Tak samotný ho. Jo, počkej chvilku. Druhý nejlepší byl Schneider Luba. Stačilo mu jenom 10 zvrnků. Lubo, kde tě máme? Pát zvrnků. Mám málo filmu. Ještě to filmuju tady, takže Mirku, už jak si zařvě, jestli ti někam lezu. Tak a už nás čeká soutěž, která tady byla skoro nejzajímavější a nejvíc jsme se na ní nadřeli, že jo, rodiče? Tak bylo to běh rodičů s dětmi o perníkové srdce. Začneme od nejmladší kategorie, to byly ti děti do 5 let. A kdože byl nejlepší? Nejlepší? Začneme od prvního místa, byla Lenička Čermáková. Kde tě máme, Leničko? S maminkou nebo s tatínkem? Leničko, já ti gratuluji. Chceš sama fotku? Tak jo. Děkuju. Druhý místo, je to teď kluk, je to Standa Soch. Standa. Sochna. Stando, pojď za mnou, pojď. Komu dostal? Tak a třetí místo je Eliška Fučíková. Eliško, tady máš, ty jsi teda běžkyně šikovná. Druhá kategorie, to byly předškoláčci, 5 až 6 let. Takže první místo, nejlepší byl Tomáš Plechaty. Tomáš, pojď za náma. Zasloužil jsi to. Tomáši, děkuju, no konečně mám jednu do dneska. Druhý místo, Šárka Sochnová. Šárko, usmívej se, to je radost. Prosím. A třetí místo, Karolinka Trojanová. Kde máme Karolinku? Trojanovi už odjeli. Karolinku nemáme, tak si vyzvednou cenu. My ji schováme. Pořádně mrtvá prcko, jestli jsi mohla jít pro ní místo? Třetí místo, teda třetí kategorie, to byla první a druhá třída. Kdože se to umístil na prvním místě? Byl to Filip Jurka. Filipe, byl jsi nejlepší ve vaší kategorii. Filipe, chceš se fotit? Až se švicinkou, tak jo. Druhý nejlepší byl Zbyněk Oliva. Zbyňku, pojď si pro cenu. Každý ukazuje to nejhezčí. Vyňo, jenom první fotím. Takže příští rok to bude. Musíš se příští rok snažit. Musíš víc snažit. A třetí místo je to Petr.